Tak jo lidi, dopračujeme ale a to vyjde to přítoli. Let's go! Jdeme na to. Tato mise je hodně známa. A je lehká hlavně, tady na pohodu. Já s ní pokračovat. Tak, skončíme tady. Já s ní velkem vzadu, jdu na to. Jasně. Když byl šéf ještě u Peponeho, povolali nás jednou v likvidaci. Měl bych odmáznutý Počkej, vím, podpis. když jste vzadu. Ostrá bouřka. A my jeli někam na předměstí. No a jsem si braně. Se půl stejně. To nejde, jo, jak to? Tak, jsem si braně. Že to budeme potřebovat. On fakt spí. Tak to je hustý, to jsem ještě neviděl. Jo, jsou tamhle, aha. Ale. Tak, jde za nima. Díky, že jsi počkal. Museli jsme s Donem projít čísla za poslední měsíc. Jasně. Tak o co jde? Chci, abys Samovi a Paulimu pomohl s dnešní dodávkou zboží. Dobrý zboží? Přímo z Kanady. Kde mě potřebuješ? Sam čeká na naše přátele na farmě severně od města. Paulí dohlídne na přesun nákladňáku se zbožím, ale chci, abys jel s ním. Další oči se budou hodit, aby šlo všechno hladce. Tak fajn. U Ralfa si vem auto a vyzvedni Pauliho ve skladišti. Kdyby nastaly potíže, má sebou bouchačky. Jasně, Franku, bez problému. Dobrá. Hlavně to doveste v jednom kuse doma. Don už si jednu bednu rezervoval. Jasný, spolehni se. Ralfe. Nocuješ, Ralfe? Já spím, když spí Frank. Hele, ten nás teď dře. Morel nám přebírá kšefty všude kolem, Ralfe. Kšeft s kořalkou je naše doména. Musíme se udržet na špici. No jo, já jen opravuju káry, Tome. Vyměnil jsem zase značky. O opatrnosti není nikdy dost. Čau ráno. Jasně. Jak jinak? Tak. Tak, a jdeme do sebe po skladu. No, pěkně nám prší. To je fakt na nic docela. Co omezovat, že se do policetí, že jo? Klasika. Nechceme porušovat nic. Ať už můžu. A jít se daleko. Jako za deště a nočního oblohy, jo, noční oblohy, tak to vypadá hodně luxusně, ta grafika, lidi. To je fakt paráda, no. To se povedlo, moc. Jo jo, sorry. Jdu jako prase, no, já vím. Ale já už taky jezdím vždycky. Tak, jdu na pohodu zatím.
Ať to trošku rozpalíme. Hop. Tak jdem. Skoro. Dajte jo. No jako už je to, ty vole. Já to tady nemůžu. Je to klouše po tom dešti. Tak, už tam budeme konečně. A už jsme tu. Poběž, Tome! Hele, kurva, dávej pozor! Zrovna jsem uschnul. Promiň. Znáš to tam? Jo. Na té farmě už jsme párkrát něco přemírali. Neboj, kromě kravinců a kořálky tam nic není. Tentokrát to bude snadný jak facka. Kluci naloží auťáky a hned se zase vrátíme. Tak ať je to rychlý. Ještě pak něco mám. Aha, takže jdeš za Sárou. Noční šichta u Luigiho dcerunky. Ty seš teda kajout. Jeden den holce zachráníš panenství, aby si ho druhý den sebral. Nech toho, Pauli. Ale no tak. Dělám si strandu. Je to hodná holka. Usadíš se a ona už si tě srovná. To na mě čeká doma gauč. Ale zajímalo by mě, co by nám mohla říct o Fotříkovi. Luigi býval ve svý době chladnokrevnej zabiják. O tom nevím. Víš, že v baru pomáhala už jako malá holka? Vsadím se, že toho spoustu viděla. Nejspíš o našem biznise ví víc než my. Ví toho dost na to, abyste mě na nic neptala. To je dobře. Nechce, aby ze sebe dělal vola. Bože, už za tohle bys si měl vzít. Do hajzlu. Tady měl čekat sám, ale není tu. Něco tu smrdí. Se z toho hned neposer, Tome. Nejspíš se schoval před deštěm. Nebo někde chlastá kořelku. To by ho probralo. Nikde nikdo. Tak fajn. Jdeme ho najít. Jestli je ten hajzl jenom někde nalitej a já si zprasím novej oblek, tak ho vážně zabiju. Tady, pro jistotu, kdyby měl Frank pravdu. Já skočím pro kluky a vyzbrojím je. Ty zatím zjistí, co se děje. Za chvíli jsme tady. Jo, jo, já tady poskoumám hezky. A uvidíme, co tady děje. Dneska tady někdo či... Dobrý. Dej stopy, no. Dobré, zajímavý. Platíme chlapa, aby to tady držel, a on už ani nepředstírá, že se tu hospodaří. Je to tu opuštěný. Nic tu není, no.
co za člověka zastřelí psa. Jo, přesně tak. Tohle se mi nelíbí. Hruza, fakt. Nějaký. Dobrý asi. Ty vole, jsou blesky. Kamže mám jít tady, jo? Ježiši Kriste, same. Co si asi nedostaneme, lidi. Jde, jo. Hrabě nepustí, no, OK. Fajn. Je tu moc ticho, no, podezřelé. Až na tu bousku, že jo, to je jasný, ale jinak jo. Ne, kdy nebude vzít. Do jaký prdele si se schoval? Úplně nákladák, já vím, už tam jdu, ne? A koukám, jestli něco není náhodou. Nebo tady. Ne. Vypadá to, že jsou zidiči mrtví. Pan zidič teda, ne zidiči. O, tady je kanička, no, dobrý. Zatě nepotřebuji. Čau, kámo. Pane bože. Odhoď ten kvér. Ty první. Na tohle nemáme čas. Promiň, kámo. Holc to bude tím horším způsobem. Tak fajn. Mám ho v koutě! Dneska tady chcípneš, hej! Fakt, myslíš? A máš to spočítaný. Ježiši, to ne! Ty parchanta jeden, já ti dám po mně. Bez cílet. Pěknou hlavy. Hledal jsem sama. Ty jsi ho našel? Zatím ne, jen tady toho. Kanaďani. Sadím se, že ostatní rejou držkou v zemi taky. A do prdele. To jsou policajti, Tome. Jak jsem to měl vědět? Odznak mi neukázali. Neřekli ani slovo. Určitě si jen sáluje, Morello. To je ale hajzl. Nemůže nám nechat jediný kšeft. Zapomeň na to, Tome. Musíme najít sama a vypadnout odsud. Jo, tak to je problém, ještě to policajt. Hodně velký problém. Nejspíš cajti z pohraniční stráže. Tak potřeba jinou zbraň, ale... Ne, on to nejde. Tady nevím, kde samopad někde. Tady síla ne. Už tu není, ale. Asi nemůžu, no, tak nic, tak jdem. Čekat. Je tady. No, to bude stačit. Zatím. No, sleduj sama, to tam budu cítit já, tyhle.
jako takhle. Dělej, Pauli. Já vím, to je stopy, no, krve, všude. Všude je krev. Je to zlý, no. No jasně. Bože. Myslím, že Kanaďany jsme našli. Vidíš tam sama? Ne. Oni v tom pytli. Na hlavu. Ne. Kanadský pas. To vůbec není dobré toto. No tady činí nebudou. Schovaný. To je jasné. Chtěl říct, já tě rozumím, čas. Pohraničníci dělají pro Morela šlo. Ano, prdele. Vylesne. Dobrý. Zajda by to. Jo, to tohle, to je jaký. Kamže máme jít tady? Jo. Na pravo. Prosím, nemůžu, mami. Mami. Tak kdo? Nechápu. No, už tě pomůžu. Pak. Spíš jsem dostal vás, ne? Jsem se lak, ty vole. Náboje. Sama, ten taky. To koupil. Bacha. Jo, kaničku, a máte jeden zpátky. Bomba styka, věď. Proč? Kluka jako buka, no. Musíme k němu. Vy tady zůstaňte a hlídejte nám záda. Sejměte každýho, kdo se přiblíží na 100 metrů. Kromě nás. Hej, Pauli. Same, co ti to ty kurvy provedli? Koupil jsem to.
Bože můj, to je krve. Můžeš chodit? Ne, myslím, že ne. Jasně. Dobrý, dobrý, jen vydrž. Doběhnu pro auták a hodíme tě k doktorovi. Hlavně klid, Same, to zvládneš. Tome, zůstaň tu s ním. Hned jsem zpátky, bude to vteřina. Hej, vteřina. Do prdele. To bude dobré, Same. Přežili jsme horší věci. Jo. To rozhodně. Tak jdeme na to, jdeme bránit, Sama. Pokud se všichni berou. Sejmi je, Tome! Díky bohu, že jste mě našli. No tak, Tome, skoncuj to! Ty vole. Taky. Sakra, to je krve. Co mohlo to být? Lezou po schodech nahoru! Ty vole, no, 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 no. Bože, chci plnout v takový díře. Pojď, pojď, pojď. Jo, jdu. Kriste, pane, to je bolest! Ježíši Kriste, a kde je ten zatracený nákladák? Sakra, máme tu fízly! No, ještě lepší, no. Smula. Tak pojďte, pojďte, pojďte. Fajn, já jdu blíž k vám, abyste mě lépe viděli, jo? Kde jsou? Ty vole. Co se tam šplháš? Jo, zle. Pane bože, Tony a Donnie taky? Jo. To je kurva masakr. Co sám? Je na tom furt stejně. Dojdu pro něj. Ty zatím hlídej. Potřebuju doktora, Pauli. Nebrecej, Same. Hlavně mi tu nebreč. Držej. Dobrý, dobrý. Však si dáme zase dokupy, bude to dobrý. Jasně. Pauli, máme společnost. Tak jo, naskoč. Jsem s tebou, Same. Někde tam vzadu. Bude Thompson a nějaká munice. Až budou za náma, Tome, pošli je do prdele. Hlavně je nenech předjet. Zapyte. Ale
No, dobrý jak, jo. Taký monstrum. A jsou tady další! Já vím, já vím. Ne, mám nohu na podlaze! Sesásli jsme je! Věcí z látky Kary! Těch hajzlů není konec! Vypadám, že rostá, nemůže vůbec. Markanty. Nejdi, vole. Dobrý, máme dobrý skóre. Jsme zdraví a živí. Hlavně. Motorkás. Pojďte, já jen pojď blíž. Ty vole. Musíme jet, Pauli. Ne, ale ne. Jak si. To pak mě trefil. No, to je průsada. Jasný. Ty vole. No. Yes, je to tam. Tak ne, ještě ne. Vlastně jsem mrtvej. No jako nějak teda. Ještě jeden. Ti řekne. Mám tu ještě slušnou zásobu. Audi, musíme je setřás. Jo, zvládli jsme to. Tak jsme tady, Tome. Vytáhni sama ven, já jdu vzbudit doktora. Same. Same. Zvládli jsme to. Už jsme u doktora. Tak to už máš u mě po třetí. Hmm.
Pauli, co tu děláte takhle v noci? Dobrý večer, mrzí mě, že vás budím, ale měli jsme malou nehodu. Máme tu zraněnýho. Tak ho vemte dovnitř. Dobře, díky. Tak fajn, já zůstanu se samým. Odvez ten nákladňák a pak to zavu. Počkám. Tome, teď už je to na doktorovi. Nemá cenu, aby jsme se do toho srali oba. Jen běž, Tome. Budu v pohodě. Jo, tak fajn. Tome, dneska jsi byl dobrý. Jasně, že se zrobí tu. Tak, jdem ještě. Byla akce, tyjo. To prší jak vlázen, tyjo, pak. To je úplná bouze, lidi. No. Maria. Já jsem řidič. To nemůžu, to může ta voda. Ne já. Já jsem nevinný. To je dlouhá cesta za tou Sárou, lidi, že jo? To je hrůza, ty jo, kde to bydlí až. A, trošku jsem to psal. Jedu. To tak asi dělal. Vole, ne. Bacha, ale jedu, ne. Tam cpeš takhle blbě. Ty vole. O, ještě pocit, že tady budou na konce. Už jdu na pohodu. Páni policajti, jsem v klidu. Ježíš. Já tady budu čekat, ne? A nehoda. Tak to je dobrý. Ještě před těma. Parky mám to tady, ne?
A je to hotovo. A jdeme do sucha. Do suchého bytu, říkám. Víte, jak to myslím. Jdeš pozdě. Večeře je studená. Práce. Takhle si tu krv otce volil o mě, ty vole, no to je dobrý teda, fakt, ty ruce. Jako... Vezmi si mě. Cože? Dobře. No to je dialog, ty vole. Blbej docela. To tam prostě pláce najednou. Tak, dokončeno, ano. Omerta. Zdravím, šéfe. Přišel jsem hned, jak to šlo. Posaď se, Tome. Máme tu špicla. Ne. Koho? Celou noc jsem nespal, jak jsem se na to snažil přijít. Říkal jsem si, že by to mohl být někdo, komu neplatíme slušný podíl. Člověk bez peněz, co by chtěl od Morela na nový oblek. Frank byl pryč, tak jsem zašel do trezoru pro účetní knihy, abych se podíval, kdo vydělává hodně a kdo má. A co jste zjistil? Ty knihy jsou pryč, Tom. Frank. Znám ho přes 50 let. Všechno, co mám, jsem získal s ním. A v těch knihách je zapsaný každý vydělaný dolar i každý zaplacený cent. Jestli je Frank předá federálům, je konec. Jestli má Frank v tomhle městě k někomu úctu, jste to vy. Musí to být nějaký nedorozumění. Volám mu už od rán. Dal jsem u něj doma. Je pryč. Jeho žena i dítě. Ale proč? To nevím. Jistě měl své důvody. Možná ho pořád žere ta čupka. Ta, co jste chtěl utopit. Jo. Ta, co jsem pak zastřelil, když mi to nedovolil. Byl jsem pitomec, Tome. Ale záž nezáž, ty knihy musíme dostat zpět. Zmáčkni všechny naše donašeče. Zjistě, co kdo ví. Když najdeš Franka, najdeš i ty knihy. A když je nebude mít u sebe, dostane z něj, kde je najít. Potom... udělej, co musíš. Vincenzo na tebe čeká s čistým vozem. Jasný. No nic, ale to už si necháme pro naše video o Mertu, protože... protože je to taky hodně dlouhý docela a jedno video by to bylo moc dlouhý, moc si myslím pro vás. Tady se uvidíme příště. Dejte like, dejte odběrku, když máte, napište komentář, jak se vám líbilo, vidíte do příště se mnou.
a uvidíme se příště. Tak zatím čus.